dnes krásné dobré ráno a chtěl bych vás přivítat v další přednášce o té úžasné naději, kterou máme v Ježíši Kristu. Čili téma Ježíš zvítězil na kříži. Náš svět jednak byl, ale také stále je domovem celé řady slavných lidí. Známe mnoho osobností, které přispěly nebo přispívají k tomu, aby svět byl lepším místem. Někteří králové, prezidenti, náboženští či vojenští vůdcové, ale také vědci, sportovci a umělci zanechali v historii své stopy. Jejich jména se proslavila po celém světě. Ale přesto je jedno jméno, které vysoko ční nad všemi ostatními. Dokonce i historie se dělí na léta před a po jeho narození. Jeho jméno je Ježíš. Ježíš je nejslavnější jméno vůbec. Jednou věcí však je slyšet jeho jméno a druhou vědět, kým skutečně je. A tak začněme od počátku. Možná vás napadne, kdo to vůbec je ten Ježíš, v čem byl jiný. A byl vůbec něco více než jen dobrý učitel morálky? Dva z jeho učedníků si zjevně kladli podobné otázky. V neděli po Ježíšově zkříšení se s nimi Kristus setkává na cestě do Emaus, což je nedaleko Jeruzaléma. Ježíš jim ukazoval na proroctví, která se naplnila během několika posledních dnů. V Lukášově evangeliu ve 24. kapitole máme zapsán tento příběh. Ježíš jim říká, jak jste nechápaví. To je vám tak těžké uvěřit všemu, co mluvili proroci. Víte, opět se dostáváme k tomu, že Pán Bůh nás na všechno čestně upozorňuje předem. A je to tedy na nás, jak tomu věříme. Potom Kristus začal od Mojžíše a všech proroků a vykládal jim to, co se na něho vztahovalo ve všech částech písma. Přátelé, to musel být neuvěřitelný výklad. Myslím si, že každý, kdo miluje Pána Boha, tak by chtěl být u toho. Podívejme se společně na biblické důkazy, které svědčí o tom, že Ježíš je zaslíbený Mesiášem. Za prvé jeho zázračné narození. Dlouho předtím, než se Ježíš narodil Marii, tak prorok Izajáš, to je 8. století před Kristem, prorokoval. Proto vám dá znamení sám panovník. Hle, dívka, tedy Pana počne a porodí syna a dá mu jméno Immanuel. To je Bůh s námi. Ježíš má mnoho dalších titulů. Ať už Immanuel, zachránce, Kristus. A Izajášovo proroctví ohledně narození Ježíše bylo napsáno více než 700 let před jeho narozením. No a pak se dostáváme k Bohem poslanému andělu, který citoval právě toto proroctví jako důkaz, že Ježíš byl zaslíbený Mesiášem. Podívejme se na to, jak píše Bible o početí Marie s Panem. Matoušovo evangelium 1. kapitola verš 18 říká, narození Ježíšovo se událo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena Josefovi. Ale dříve, než se sešli, než spolu začali žít, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Pak je tady další důkaz, a to je místo Ježíšova narození. U proroka Micheáše, starozákonní prorok, v 5. kapitole máme 1. verš. Betléme efratský, z tebe mi vzejde ten, jenž bude vládcem v Izraeli. Je pozoruhodné, že Ježíš se narodil v Betlémě, v tom samém městě, jak předpovědělo proroctví 700 let předem. U Matouše v 2. kapitole v 1. verši můžeme číst, když se narodil Ježíš v judském Betlémě. Nový zákon potvrzuje naplnění právě Micheášova proroctví. Tak už jenom v tomto bodě je zřejmé, že Ježíš byl víc než jenom dobrým učitelem etiky. Byl Božím synem. Narodil se Paně, jak předpověděl Izajáš, a narodil se v Betlémě, jak předpověděl Micheáš. Na scénu pak přichází mudrci z východu. Před 2000 lety studovali biblická proroctví o velkém králi, který se měl objevit. Poznali, že nastal čas jeho příchodu a hvězda na obloze jim byla znamením, které je vedlo. Našli nově narozeného Mesiáše v Betlémě, poklonili se mu a vzdali mu čest. Lukáš 2. kapitola verš 7 říká, že Maria porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechu. V hostinci nebylo volné místo. Vy asi většinou znáte ten příběh, kdy těhotná Marie s Josefem cestují z Galileji do Betléma, protože římská správa nařídila, že každý musí přijít do místa svého narození, aby mohl být sečten izraelský lid, kvůli samozřejmě placení daní. A tak když přicházejí, tak je tam plno. V hostinci nebylo volné místo a tak Ježíš, král nebe i země, ležel ve žlabu, ze kterého se krmil dobytek. A i když mu patřil a patří celý vesmír, narodil se chudý. Jeho matka Maria byla velmi laskavá, bohabojná a pokorná dívka. A když jí anděl řekl, že se jí narodí Boží syn, ještě byla velmi mladá. Ježíš jako Boží syn nikdy nepřestal být Bohem. To je také důležité si uvědomit. Byl Bohem jako jeho otec, ale ke svému božství přioděl naše lidství. Apoštol Pavel říká, že byl roven Bohu a vzal na sebe způsob služebníka v podobě člověka. List Filipským 2. kapitola o tom hovoří ve verši 6. a 7., že Ježíš byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka. Stal se jedním z lidí. Víte, jaký to kontrast, když jsme v minulé přednášce hovořili, že ten, kdo byl stvořenou bytostí, chtěl být jako Bůh, a naopak Bůh se stal člověkem. Stal se jedním z nás, když žil tady na zemi. Přišel nám totiž představit charakter, skutečný charakter milujícího nebeského Otce. A jeho chování bylo motivováno láskou k Bohu i láskou k člověku. Náš Spasitel žil život bez hříchu, bez chyby a bez poskvrny, aby nakonec mohl dát svůj život jako výkupné za celé lidstvo. Aby lidé vírou v něho mohli získat věčný život. Během posledních hodin Kristova života se do pozoruhodného a nejmenšího detailu naplnila řada proroctví, která byla vyřčena mnoho staletí předem. Podívejme se nejprve na jeho zapření Jidáše. Žalm 41, verš 9 říká v kontextu Mesiáše, i ten, s nímž jsem žil v pokoji a jemuž jsem důvěřoval. Ten, jenž můj chléb jedl, vypíná se nade mě a zvedá patu. Petr se zeptal Ježíše, kdo ho zradí. A Ježíš mu odpověděl, Janovo evangelium 13. kapitola, je to ten, pro koho omočím tuto skývu chleba a podám mu. Pak je tady cena zaplacená zrádci. Už prorok Zachariáš, zhruba 6. století před Kristem, zapsal v 11. kapitole. Tu mi odvážili jako mzdu 30 šekelů stříbra. Podle tehdejších mezd v době Ježíšovy to byla tesařova mzda za 4 měsíce práce. Tedy můžeme dnes říci řádově 250 000 korun. Matouš 26. kapitola a naplnění tohoto textu. Tehdy šel jeden z 12 jménem Jidáš Iškariotský k velekněži a řekl, co mi dáte, já vám ho zradím. Oni mu určili 30 stříbrných. Pak je to Ježíšovo bití a mučení. Prorok Izajáš v 50. kapitole ve verši 6. napsal o Mesiáši toto. Nastavuji záda těm, kteří mě bijí, a své líce těm, kdo rvou mé lousy. Neukrývám svou tvář před potupami a opliváním. V Matoušově evangeliu 26. kapitole můžeme číst, pak mu plivali do obličeje, byli ho po hlavě, někteří ho tloukli do tváře. Také Mesiáši probodli jeho ruce a nohy. V Žalmu 22. ve verši 16. se píše toto. Sápou se jako lev na mé ruce a nohy. A když se zase přesunul do Nového zákona, tak Tomáš, učedník původně pochybující o Ježíšově vzkříšení, popisuje skutečnosti, že Kristovy ruce a nohy byly probodeny. V Janově evangeliu ve 20. kapitole máme tento text, kdy Tomáš říká, dokud neuvidím na jeho rukou stopy po hřebech a dokud nevložím do nich svůj prst, neuvěřím. A potom se zjevuje Kristus a v 27. verši říká Tomášovi, polož svůj prst sem, pohled na mé ruce a vlož svou ruku do rány v mém boku. A říká mu, nepochybuj a věř. A Tomáš odpovídá, můj Pán a můj Bůh. Ježíš také byl židovskými vůdci představen, aby ho lid považoval za přestupníka. A můžeme si povšimnout, jak i toto proroctví se naplnilo. Už Izajáš o tom hovořil v 53. kapitole, která znovu hovoří o Mesiášově utrpení. Tak ve verši 12. tam je Bůh jej postihl místo nevěrných. A v Markově evangeliu 15. kapitola, verš 27 a 28, s ním ukřižovali dva povstalce, jednoho po pravici a druhého po levici. Tak se naplnilo písmo, byl započten mezi zločinci. Losovali také o jeho oděv. A už král David v duchu svatém předpověděl, co se stane s Ježíšovým oděvem 1000 let předtím, než Ježíš zemřel. V Žalmu 22.18 totiž máme napsáno, dělí se o mé roucho, losují o můj oděv. A naplnění Janovo evangelium 19. kapitola. Tam se píše, že vojáci vzali jeho šaty a rozdělili je na 4 díly. Spodní šat byl beze švů, zhora v celku utkaný. A to bylo cenné v tu dobu a proto řekli si mezi sebou, netrhejme jej, ale losujme, čí bude. A pak to byla Kristova slova na kříži. V žalmu už je předpovězeno, Bože můj, proč jsi mě opustil? A to je přesně to, co říká Kristus na kříži. Matoušovo evangelium 27, verš 46. Bože můj, proč jsi mě opustil? Víte, tato slova Ježíš vyslovil těsně před svou smrtí. A jak jsme pochopili, Ježíš byl jedno se svým otcem, ale přesto umíral s prožitkem takzvané druhé smrti. My se o tom naučíme něco více v naší předposlední přednášce, ale druhá smrt znamená ta definitivní, to trvalé odloučení od Boha. Ježíš totiž byl obtížen hříchy všech lidí ze všech generací. A to je ten důvod, proč také nemohl umírat tou pokojnou smrtí lidí, kteří jsou smířeni s Bohem. On na sobě nesl odplatu věčného odloučení od Boha za naše hříchy. Tedy to byl ten prožitek té druhé neboli věčné smrti a tím i trvalého odloučení od nebeského Otce. Víte, nikdo z nás si nedokážeme ani vzdáleně představit tu obrovskou duševní trýzeň, kterou na sobě nesl Kristus v okamžiku umírání na kříži. Mnohá tato proroctví byla naprosto mimo jakoukoliv lidskou kontrolu. Člověk samozřejmě nemůže ovlivnit místo svého narození. Žádný člověk nemůže ovlivnit ani způsob svého početí nebo narození. Rovněž lidská zrada se vymyká kontrole zrazované osoby. A pak logicky události spojené s popravou nemůže mít popravovaná osoba pod svojí kontrolou. A tak jednoznačný závěr je, že Ježíš byl skutečně tím, kým tvrdil, zaslíbeným a pomazaným Božím synem. když visel na krutém římském kříži, rozdrásaní od bití, hřeby ve svých rukách a nohách, strnovou korunou na hlavě, posmíván a zesměšňován. Pořád byl Bohem, který měl všechnu moc, zavolat si nespočetné legie andělů, aby zničili svět a osvobodili svého milovaného Pána. Mohl to učinit ve zlomku sekundy. Víte, jak málo stačilo, jaké pokušení by to muselo být pro nás, pro sobecké, pyšné a hříšné lidi, kdybychom byli na jeho místě a měli bychom jeho moc. A nebylo to tak, že by on nespravedlivý dal svůj život za nás spravedlivý. Přesný opak je pravdou. On bezhříšný dal svůj život jako výkupné za nás. Hříšné a nespravedlivé. Lidé se sami sebe někdy ptají, má vůbec o nás někdo zájem? A právě Golgotský kříž je odpovědí. Ano, Ježíš má o tebe zájem. Už dávno to dokázal s absolutní přesvědčivostí. A stále to dokazuje všem. Ale jenom ti, kteří o to stojí, to také opravdu pochopí. Jeho láska, jeho obětavost lámou pyšná lidská srdce. A tak přichází klíčová otázka života každého člověka. Kým je pro tebe Ježíš? Kým je pro tebe Ježíš? Ježíš je mým zachráncem a chce být také tvým. Je Bohem zaslíbený Mesiášem, který přišel ukázat, jaký je charakter milujícího Boha. Ježíš žil dokonalým životem a vzal odplatu za naše hříšné životy, abychom my mohli žít navždy. Prorok Izajáš, jakýsi evangelista Starého zákona, před Ježíšovým ukřižováním napsal o tom, jak Ježíše vnímali lidé v čase právě, když byl mučen a ukřižován. A Izajáš 53. kapitola o tom hovoří. Byl v opovržení, kde kdo se ho zřekl, muž plný bolesti, zkoušený nemocemi. Jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost. Kruté tresty snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Všichni jsme bloudili jako ovce. Byl trápen jako beránek vedený na porážku, jako ovce před střihači zůstal němý, ústa neotevřel. To o Mesiáši napsal jeden z největších proroků v historii. A o Ježíši se také hovoří jako o beránku. Na mnoha místech Bible se o něm takto hovoří. Zjevení 13. kapitola verš 8 mluví o knize života, o knize toho zabitého beránka s velkým B. Zjevení 5. kapitola, verš 12 říká, hoden jest beránek ten obětovaný. Tedy beránek Ježíš nás zachránil od věčné smrti a nabízí nám dar věčného života. V listu Římanům 6. kapitole máme tento verš. Mzdou hříchu je smrt. Možná se zeptám, tady jsme většinou podnikatelé, ale ať už jsme to my, nebo to jsou naši zaměstnanci, tak mzda je něco, co dostáváme za náš výkon, za určitou časovou jednotku. A Bible říká, že mzdou hříchu je smrt. Ale tady ten verš nekončí a pokračuje dál a říká, ale darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. A toto je, přátelé, jádro evangelia, že darem Boží milosti. A milost je něco, co si nemůžete zasloužit, nemůžete si to koupit za jakékoliv peníze. Milost je vždycky jenom darem. Takže darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši, našem Pánu. Když Adam a Eva zřešili a oddělili se od Boha, tak Bůh je musel vyhnat z jejich rajského domova. Nemohli dále jíst ze stromu života. Jejich životaschopnost postupně ubývala, dokud nezemřeli. A tak to zůstává dodnes. Genesis 3, verš 24 říká, že Hospodin člověka zapudil. Východně od zahrady v Edenu usadil cheruby, smíhajícím se plamenným mečem, aby střežili cestu ke stromu života. O tom jsme hovořili. Hříšný člověk nemůže jíst ze stromu života, a aby žil jako hříšník na věky. Ale Pán Bůh neponechal lidi bez naděje na záchranu. Řekl jim o svém plánu. To je vlastně první mesiánské proroctví, se nachází ještě v té samé 3. kapitole knihy Genesis. Už tehdy, když člověk zhřešil, tak Bůh jim řekl, když hovořil k hadovi, tedy k satanovi, tak říká: mezi tebe, satané, a ženu, tedy boží církev, položím nepřátelství i mezi símě tvé a símě její. Ono ti rozdrtí hlavu a ty jemu rozdrtíš patu. A v tom je, přátelé, zásadní rozdíl. Rozdrtit hlavu a rozdrtit patu. Ježíš měl být vítězem nad satanem. Mezitím Bůh ale učinil ještě něco jiného, aby lidem připomínal svůj plán záchrany. Bůh totiž ustanovil obětní systém, který měl poukazovat na roli zaslíbeného mesiáše. Lidé měli tak ukázat na víru božího beránka, který měl jednoho dne zemřít, aby dal lidem věčný život. Obětní systém začal i hned po pádu do hříchu. Adam a Eva byli nazí. Oni byli původně oblečeni v jakési světelné roucho, které se ovšem ztratilo v okamžiku, kdy zhřešili. A tak Pán Bůh je přiodil kůží. A to je první zmínka o nutné oběti. Nevinné zvířátko, které muselo zemřít kvůli lidskému hříchu. A člověk skrze obětní systém si měl uvědomit, jakou hrůzu a zkázu přináší hřích. V další kapitole, do 4. kapitole knihy Genesis, mluvíme o Kainu a Ábelovi. Také příběh, který zná, o kterém slyšeli častokrát i nevěřící lidé. Také Ábel přinesl oběť ze svých prvorozených ovcí a z jejich tuku. I zhlédl Hospodin na Ábela a na jeho obětní dar. Bůh na Kaina však a na jeho obětní dar nezhlédl, proto Kain spanul velikým hněvem a zesynal v tváři. A tak vlastně první synové Adama a Evy, každý k tomu přistupoval jinak. Ábel přinesl oběť podle boží vůle, tedy beránka, který představoval toho božího beránka. Ale Kain si přinesl oběť podle své vlastní vůle. Přinesl plody země. A tak Kainova oběť neukazovala na víru v přicházejícího mesiáše. V listu Židům v Novém zákoně v 9. kapitole můžeme číst, že bez vylití krve není odpuštění. Můžeme tomu rozumět? Protože pouze krev Božího Syna, tedy Ježíše Krista, má moc očistit nás od hříchu. A celý starozákonní obětní systém měl ukazovat na nezbytnost, že můžeme být vykoupeni pouze tou nejdražší krví Božího Syna z našich vin a hříchů. A taková je, přátelé, cena věčného života. Je to vlastně to nejcennější, to, co celé nebe za naši záchranu mohlo dát. Když Bůh vyvedl Izraelity z Egypta, tak jim dal mnoha ponaučení prostřednictvím obřadu svatyně, kterou nechal přesně podle božích pokynů postavit Mojžíš. A jedním z obřadů ve svatyni byla pascha. 14. dne prvního měsíce židovského kalendáře, tedy den před vysvobozením z egyptského otroctví, měli lidé podle instrukce zabít beránka a natřít krví tohoto beránka veřeje svých dveří. Bylo to znamení toho, že byli chráněni krví beránka, že věřili v oběť zaslíbeného mesiáše, tedy Ježíše Krista. A anděl, který v tu noc přinášel záhubu, minul právě domy, u nichž byly veřeje dveří natřené krví a nikomu v těchto domovech neublížil. To byla vlastně ta poslední noc, než Izraelité vyšli z Egypta. Pascha totiž měla Izraelcům připomínat, že před věčnou záhubou, jako odplatou za hřích, nás může ochránit pouze pravý beránek s velkým B. Obětovaná zvířata logicky neměla moc očistit člověka od hříchu. Avšak víra člověka v boží oběť ano. List Židům to dále vysvětluje. 9. kapitola, verš 26. Hovoří o Ježíši, že on se však zjevil, aby svou obětí sňal hřích. 10. kapitola listu Židům, neboť krev býku a kozlu není sto hříchy odstranit. A tak tyto symbolické oběti, ty starozákonní symbolické oběti, pouze předobrazně ukazovaly na tu skutečnou a pravou oběť, kterou měl být Kristus. Velká postava historie Jan Křtitel, který oznamoval příchod Mesiáše, tak ukázal na Ježíše a řekl toto. Janovo evangelium 1. kapitola. Hle, beránek Boží, který snímá hřích světa. Takže obřadní systém obětí ukazoval na tu skutečnou oběť Božího beránka. Prolitá krev každého umírajícího beránka ve Starém zákoně během celých tisíciletí symbolizovala Ježíšovu krev, prolitou za nás. A jaký je závěr? Pán Ježíš Kristus je zachráncem světa. Ježíš nám odpouští hříchy a je smírčí obětí za naše viny. A jeho život je také příkladem pro nás. Dává nám sílu žít podle jeho vůle. A Ježíš nám dává sílu žít nový život, který začíná tady a vede až do věčnosti. A tak Ježíš je moje i tvoje jediná naděje. A Bible hovoří o Kristu ještě takto. List Koloským 1. kapitola. On je obraz Boha neviditelného, prvorozený, neboli iniciátor všeho stvoření. Neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi. Svět viditelný, tedy ten, kde my žijeme, i neviditelný, ty, které jsou v celém vesmíru. Jak nebeské trůny i panstva, vlády a mocnosti. A všechno je stvořeno. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On předchází všechno. Všechno v něm spočívá. On jest hlavou těla, totiž církve. On je počátek prvorozený z mrtvých. Takže je to on, jenž má prvenství ve všem. Plnost sama se rozhodla v něm přebývat, aby skrze něho a v něm bylo smířeno všechno, co jest. Jak na zemi, tak co je tam ještě napsáno, tak v nebesích. Kristova oběť se netýkala jenom této planety, ale celého vesmíru. Protože v něm je smířeno všechno, co jest, jak na zemi, tak v nebesích. Protože smíření přinesla jeho oběť na kříži. Ježíšova smrt tedy přinesla vítězství pro celý vesmír, který s napětím sledoval, jak Ježíš obhájí Boží charakter spravedlnosti a lásky. Již téměř 2000 let je tedy jisté, že ďábel prohrál a Ježíš zvítězil. V celém vesmíru není nikdo jako Ježíš. On jediný má totiž moc nás zachránit. On jediný může smazat naši vinu a propůjčit nám svoji bezhříšnou spravedlnost. On jediný nám také může nabídnout život věčný. Pod celým nebem není žádného jiného jména, ve kterém bychom mohli být spaseni. A tak přichází klíčová otázka. Mnozí z nás jsme to už udělali, že jsme přijali Krista do svého života. A pokud tak ještě neučinil, tak je ta příležitost. Chceš Ježíši odevzdat celý svůj život, aby tě bezpečně vedl po té úzké cestě, která vede k životu věčnému. Já jsem před začátkem první přednášky slíbil, že budeme vždycky dělat takové kratičké výzvy. Ale asi 4krát během těch 27 přednášek budete mít příležitost, pokud budete chtít, nám dát svoji zpětnou vazbu. A jedna z těch kartiček ohledně Ježíše Krista se teď nachází před vámi na stole a pokud budete chtít ji vyplnit, tak budeme rádi za vaši zpětnou vazbu a modlete se za to, aby vás Pán Bůh v tomto vedl. A já chci jenom ukončit tím, že to, že jsem já osobně přijal Ježíše do svého života před 25 lety, tak to považuji za to zdaleka nejlepší rozhodnutí, jaké jsem kdy mohl učinit. Bůh vám žehnej a já teď poprosím, abychom na závěr ještě povstali ke společnému modlitbě. Náš Bože, děkujeme ti za možnost nového dne, nového rána i nové šance v životě i za tebou. Děkuji, že jsi nám otevřel cestu skrze oběť svého syna. Ježíši, děkujeme ti za tu lásku, kterou jsi k nám měl. Že jsi za nás obětoval, že jsi přemohl zlo. Vidíš naše životy, vidíš, co prožíváme. A prosím, aby si k nám promlouval a aby si přesvědčoval naše srdce o tom, kdo jsi a že stojí za to jít za tebou. Kéž nás si tohle společenství ostatních lidí inspiruje při osobních rozhovorech, co jsme kdo prožili a kam směřujeme, že ten náš život má smysl, že má smysl dívat se do budoucnosti s nadějí, protože se vrátíš pro každého, koho jsi zamiloval a kdo se zamiloval tebe. Tak ti tenhle den vkládáme do rukou a prosíme, aby byl bohatý, smysluplný a aby byl součástí změny našeho života. Děkuji taky za jídlo, které nás čeká, snídani, za všechny dary, které tady přijímáme. Amen. Amen.